já festival organizuji od roku 84 jsem u festivalu, od roku 93 jsem jeho ředitelem. Od roku 2003 jsme obecně prospěšná společnost, kdy se povedlo festival osamostatnit a kdy tedy je to formou obecně prospěšné společnosti, správní rada, dozorčí rada, no a potom výkonný ředitel, což teda jsem já. No, tato otázka je nesmírně krásná, já za ní dopředu děkuji, protože mnozí lidé se mě ptají, co vlastně děláš. Co děláš celý rok, když ten festival je měsíc nebo 5 týdnů? Přece zavolám a objednám autobus, zavolám, objednám hotel, zavolám a přijede solista. No, ono to ve skutečnosti tak samozřejmě není. Vzhledem k tomu a díky tomu, že se nám povedlo festival dostat z bodu 1 do bodu, já nevím, 80, 85, jenom v číslech, když jsem festival přebíral, byl rozpočet 700 tisíc, dneska je rozpočet 19 milionů. Samozřejmě v této oblasti, v tomto městě, to je obrovský krok dopředu, obrovský skok. A zatím je pochopitelně spousta práce. No a takže, abych vám odpověděl konkrétně na vaši otázku. Vymyslím program. Budeme hrát Dvořáka, Stravinského, Čajkovského. Vymyslím, kdo by to mohl hrát, protože mě jde o to, abych posluchačům nabídl tu nejlepší možnou a finančně dostupnou samozřejmě interpretaci. Ne každý interpret hraje všechno stejně dobře. Ten je specialista na Johanna Sebastiana Bacha, tomu sedí hudba 20. století a podobně. Pak se musíte spojit buď s tím umělcem, nebo s jeho agenturou a teď to začíná. Dohadování, jestli s tím programem souhlasí, jestli může v tom termínu, no a jestli přistoupí na finance, které my nabízíme. A samozřejmě, jak s nadsázkou a humorem mi vlastním říkám, nikdo nesedí v Berlíně, v Novém Yorku nebo v Paříži a nečeká, že Javůdek z Ostravy zavolá. Jo, mohu, jedu, samozřejmě se vším souhlasí. To je poměrně dlouhodobý proces, takže to je ten další krok. Máme program, máme solistu, teď musíte vymyslet, kde to bude. Něco ve velkém sále Domu kultury města Ostravy, něco se hodí do chrámových prostor, něco open air. Zase to musíte projednat. A pak přichází ta samostatná produkce. Zajištění těch prostor, zajištění ubytování, logistika, dopravy a tak dále. Je to, jak s oblíbou říkám, obrovská mozaika. A nesmí vám tam chybět sebemenší kamínek. A všechny ty kamínky musí barevně ladit, aby ten obraz byl prostě krásný. Takže jeden festivalový ročník, což je zhruba těch 25 koncertů, připravujete zhruba 2 roky. Ano, někdy se povede, že na první dobrou a za 3 dny máte domluvený koncert. Někdy se domluváte s tím interpretem, kterého opravdu chcete i 5 let, ale stojí to za to.